Jestli byste si mohli vybrat ze tří věcí. Buď dostanete pizzu, nebo nápovědu k imunitě, a nebo nové členy vašeho kmene. Pizza! Pizza! Pizza. Pizza. Oběma rukama. Všichni pizza? Nápovědu. Nápovědu. Nápovědu? Mě by nevadila ta pizza. A daleko víc lidí nápovědu. No nicméně, nikdo nechce nové členy. Jak už to v životě bývá, to, co nechcete, život přináší. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí Survivor samurajové, přijíždějí noví členové vašich kmenů.